Dámy a pánové, vítám vás u 16. epizody z naší druhé série Faktoria. Aktuálně máme patch 15.10, nevím, možná už i to předchozí video bylo na stejném patchi, ale máme tady poměrně dost změn. První takovou velice velkou, které jste si mohli už, pokud jste aspoň lehce všímaví, tak je mapa. Když se na to podíváte, je tohle úplně jiná mapa, než jsem měl předtím. Takže vás po ní tak trošku provedu, co mám kde a co a jak. Je to z toho důvodu, protože minule už jsem to říkal, že ta mapa, co jsem měl, byla špatně rozehrátá. Navíc jsem to říkal už někdy minule, jako ne úplně v minulém díle, ale někdy předtím, že ta mapa navíc byla vygenerovaná, takže měla standardní zdroje. Což mě prostě tady ta hra, jako ano, jsem lama skoro ve všech hrách, proto chci udělat co nejjednodušší. Proto i tady už mám velmi bohaté zdroje v podstatě všeho. Takže můžete vidět, že třeba takovéhle ložisko mědi má 1,7 milionů. Jo. I vlastně tady to ložisko železné rudy, kde jsem začínal, nebo ono je pravda, že já mám ještě jedno tady, takové nějaký zbytečky, ale tady mám třeba přímo v základně 1,1 milionu železa, 1,6 milionu mědi. Takovýhle malý kousek uranu má 77 tisíc. A podobně. No. Když se na to podíváme, já to budu ukazovat tady v tomhletom přizumovaném módu mapy, protože nebudu muset běhat. Tak když začneme od vnějšího, tak tady mám malou základnu, kde těžím ropu. Je tady nějakých sedm ropných věží, ropných čerpadel. Je to svedené tady do skladovacích nádrží, jsou k tomu tři čerpadla. Jediné, co oproti tomu té minulé mapě se liší, takže tady mám kulometné věže a mám tady udělané, že když přijede vlak, což si můžeme ukázat, já ho sem hned pošlu, jo, že když vlastně přijede vlak, tak má nejenom vagon na ropu, ale zároveň má vagon i ve kterém vozí náboje a ty náboje sem vlastně vyloží. On by sem za chvíli dojel, měl už jenom 200 ropy v každém tanku. Jo, vidíte, teď tady mám jako plno, ale má tady vagón s náboji, který je omezený vlastně jenom na jedno poličko, že tam není tisíce nábojů, jich tam je 200. Ale díky tomu, že je to tady na těch pásech, tak v momentě jakéhokoliv útoku, tak nečekám, že ten útok bude nějak extra masivní. Takže těch, jako to, co je tady na těch pásech, by mělo vystačit. Případně není problém to jako zčeknout, prostě kouknout na to. Když by tady chyběly náboje, jak jsem ten vlak poslat, aby se vyložil. No, tohle je teda základna, kde těžím ropu. Můžeme vidět, že jiné koleje tady v podstatě nemám. To je jenom taková ta klasická jedna kolej se smyčkou, aby vlak se dokázal otočit a vrátit se zpátky. Tady můžete vidět, že mám tady položený všude možně beton. Jo, tady dokonce vidíte, zrovna ten beton pokládám. To si ještě ukážeme, jak to dělám. Nebo respektive jak udělat třeba blueprint, aby vám to položili vaši stavební roboti, protože ano, vidíte roboporty, když trošku odzoomuju a zapnu, no vypnu tady elektrickou síť a zapnu pokrytí logistikou, tak vidíte, že to pokrytí mám v podstatě dokonalé, přes celou základnu mám žlutou plochu, takže mám celou základnu pokrytou logistickou sítí a je to ta výhoda, protože pak sem, když to máte postavené takhle nějak, tak se mnohem lépe expanduje, že vyloženě mám tady například roboporty, jsou v takovéhle krásné mřížce. Mám čtyři pod sebou, tak když budu chtít se rozšířit sem, tak prostě jednoduše sem plácnu roboport, aby zase navazoval. Nechám roboty postavit opevnění a mám další kus země zabraný. No, když jsme u té expanze, tak můžeme se podívat na moje, řekněme, opevnění. Není to nic složitýho, jsou to dvoje zdi, pak je taková nějaká mezi zeď, kde mám věže, k tomu mám tady dlouhoruké překladače, mám další zeď. Ona je tady v podstatě jako zbytečná, ale tak pro dobrý pocit. A za tou zdí jde kolem celé základny jeden dlouhý pás, na kterém jsou náboje. Ty náboje mám napojené vlastně tady mám výrobny obyčejných nábojů. Samozřejmě bylo by lepší tam mít ty červené, které jsou, mají větší poškození, no, ale je potřeba víc materiálu na to je vyrábět. Takže tady z obyčejného železa vyrábím obyčejné náboje, jsou pak jednoduše takhle pásem přivedeny a
přes rozdělovač připojený na ten kompletní okruh. Je to opravdu dokola, takže když bych tady odebral náboje, tak oni přijedou i odtadyma. No a tady mám ještě takovou odbočku vlastně přímo k tomu vagónu, který potom vozí ty náboje do té ropné základny. No. Tady nahoře těžím kámen v nějakém jako větším množství, vidíte, že je to zasekaný, že aktuálně nic moc nevyrábím z toho. Zároveň tady malé ložisko kamene, takže já ho chci vytěžit, abych neměl ložiska v základně. Ono není problém na nich stavět, ale nevypadá to pěkně, no mně osobně se to nelíbí. Takže od tady má jde kámen, tady potom přes drát mám vyrobeno, aby tenhle ten pás měl v podstatě větší prioritu, takže aby se odebíral spíš z toho ložiska, které chci vytěžit dřív, než z tady má. Je to jenom potom o nastavení, to si taky ukážeme a vysvětlíme, jak to je nastavený. No tady potom kámen, tady nahoře těžím uhlí, vidíte poměrně velké ložisko, takže tady je odbočka k pecím, dělám kamenný cihly, tady z kamenů dělám trávu, je to proto, že když vidíte tady tuhle světlejší barvu, tak tady všude byla voda, jediné co z ní zbylo je tady takové malé jezírko, do kterého jsem si narval 5 pump a ty poskytují v podstatě vodu celé základně, ono stačila by jedna, co se týče nějaké spotřeby, ale pro jistotu do budoucna nikdy nevíte. Jo, lepší než to zaházet a pak transportovat vodu někde kilometr daleko. No a tady tohle mám v plánu ještě taky zaházet, takže si můžem ukázat i zadělávání vody, není na tom nic složitého. Jediné co, tak jsem nedošel na to, jestli to dělá robotama automaticky nebo ne. Mám spíš pocit, že nejde, což pokud někdo víte, jak to jde, tak můžete do komentářů dát nějaký tip. Za každý tip jsem rád a je spousta věcí, co o faktoru nevím. A věřím, že je spousta lidí, co o faktoru ví víc než já. Takže za každý dobrý tip jsem neskonale vděčen. No, tady jsem říkal, že mám nějaké ty zbytky železných, jako železa v podstatě. Zároveň tady důle na tom velkém ložisku mám další důl. Zase přes rozdělovač spojený. Zároveň tady přes drát zase nastavená priorita, ať rychleji zvytěžím tohleto. To samé potom mám i tady z mědí, nahoře mám velké ložisko, tady takhle poměrně dlouhou cestu mám malé ložisko, tady uzdí. Kvůli tomu jsem tady musel porušit nějaký ten standardizovaný layout, standardizovaný design těch zdí, než tohle vytěžím. Ono je potom víc těch ložisek takhle u těch zdí, takže tam plánu do budoucna to taky jako víc těžit. A tady, co jsem udělal, tak jsou v podstatě bedny, které odebírají od tady mám měď. Teď mám ty překladače otočené, takže teď dodávají měď. A díky tomu vlastně tu měď, co tady těžím, tak skladu tady, abych to co nejrychleji vytěžil. Nic složitýho zase zatím nehledejte. No, tady, když už jsme, tak tohle je vlastně zpracování, nebo vlastně takové základní věci, co těžím. No, zpracování naprosto jednoduché ocelové pece. Tady jich mám 10 a 10, tady 4 a 4, tady 3 a 3. Mám v inventáři už připravené elektrické, takže pokud zbyde čas, protože tahle ta prohlídka bude nejspíš hodně dlouhá, tak mám v plánu tohle přestavit právě na elektrický pece a ukázat vám, jak strašně jednoduše, když máte logistické stavební roboty, tak jak strašně jednoduše se dá potom stavět, pokud něco jenom potřebujete třeba skopírovat. Jo, že budete řešit, že vám 10 pecí nestačí, tak nebudete přistavovat jednu další, dvě další, dokud vám to nebude tak akorát, ale prostě uděláte druhý takovýhle nějaký blok, někde, kde máte místo, což tady toho místa zrovna moc nemám, ale uděláte další blok ze dalších prostě 20 pecí z fleku. Tak, to je zpracování materiálu, samozřejmě materiál jde sem. Tady mám můj klasický sběrnicový systém. Není úplně dokonalý, protože vidíte některé, jako, že ty pásy jsou tady různě promotaný a Není to tak úplně jednoduchý, samozřejmě ideální by bylo všechny ty vždycky suroviny vést nahoru,
tam z nich něco vyrobit, ten výsledek vést dolů. Problém je, že potom ten systém by byl opravdu hodně široký, jo, že těch pásů by tady bylo opravdu hodně, protože když se podíváme do toho jako jenom tady třeba na meziprodukty, tak je jich tady relativně dost, navíc využíváte některé věci od tadyma, některé od tadyma. Jo, navíc, co je vždycky můj největší problém, že sice si řeknu, budu stavět na jednu stranu, tady jsem začal dolů, ale pak si řekne, no jo, ale tak tohle bych mohl postavit nahoru a tohle nahoru a naraz už se vám to začne motat tak neskutečně do sebe, že se v tom ztratíte a už jsem jako přemýšlel nad tím, že to celý předělám, prostě, že to tady uříznu, tohle celý zbořím a postavím to znova a pořádně a aby to dávalo smysl. Jediné co, tak v momentě, kdy to dáváte jenom na jednu stranu, tak ten systém se opravdu hodně natáhne. Což, když se podíváte, tak tohle je asi nejbližší základna, mám ji dokonce objevenou radarem. Vidíte tady nějaké líhně, nějaké červy. Ti kousači, pokud nejsou vyloženě ve vašem dosahu jako hráče, tak jsou takový trošku neaktivní. Jo, ale to bude jenom nějaká optimalizace, co se týče výkonu. Tak, úplně jsem nechtěl přepnout z mapy, ale... Jo, pak samozřejmě těch základen je tady povíc. Když se podíváte i na to znečištění, tak už prostě znečištění zasahuje do těch základen a kousači samozřejmě útočí. Proto ta obrana, která jako už je oskoušená, že funguje. No, co dál? Dál tady máme rafinerii. Opět v podstatě to samé, co jsem měl na minulý mapě. Je tady vlak, který má svoji nádrž, je to nějaká... jako vyrovnávací nádrž, aby prostě úplně, když ten vlak je pryč, aby případně měl z čeho přepalovat nebo vyrábět tady veškeré věci. No, mám tady 3 rafinérie napojené na ropu, na vodu, samozřejmě pokročilé zpracování ropy. Tady mám propojené zase trubkama, ty trubky jdou do nádrží. Z lehkého a těžkého oleje mám tady zase čerpadla, aby drželi určitou minimální hladinu a nepřepalovali to na plyn, což jsou tyhle ty chemičky. No, jediný co, tak tady ze skladovací nádrže na těžký olej mám tady, dělám mazivo. Nemám ještě plnou nádrž, proto tady nic není. Jo, ono to stejně celé stojí na tom, že mám velký přebytek plynu, protože aktuálně nic z toho nevyrábím. No, ne, že nevyrábím. Tady mám samozřejmě plasty, tady potom zase převedené trubkama dolů, tady dělám síru, kyselinu sírovou. A baterky, ale vzhledem k tomu, že mi nejede žádný výzkum, což mohl bych sám nějaký dát, tak se žádný materiál moc jako nespotřebovává. No, samozřejmě potom tady dál, co vyrábím za lahvičky, tak zatím červené, zelené a modré. Už strašně dlouho si říkám, že bych měl dělat i šedivé, abych si udělal nějaké vojenské věci, například laserový věže by se strašně jako hodily a typom plánu plácnou někam sem. No, tady k těm jednotlivým výrobním řetězcům asi nemá smysl se nějakýma moc zaobírat. Jo, tady vidíte, že teď tady byl nějaký útok. No, prostě kulomety úplně v klidu pořešili. Jediný co, stálo to nějaký náboje, proto tady jako lehce výroba železa je, jo, ale to je o ničem. No. Tady důle potom mám poměrně dost solárních článků a baterek. Těch baterek mám možná víc, než bych jako vyloženě potřeboval, ale chtěl jsem zaplnit tenhle ten prostor. Zároveň jsem to měl tady takový nějaký zubatý, protože nějaké ty baterky jsem tam neměl, tak jsem to aspoň dorovnal do roviny, aby to mělo jednotný layout, aby to potom třeba na té mapě tak vypadalo aspoň, co se týče elektřiny, jako nějaká pěkná mřížka. Tady bohužel ten sloum nevyšel, protože tam je zrovna ten roboport. Stejně tak tady vidíte tohle trošku posunutý, ale jinak i ty solární panely tvoří jakou mřížku. Tady bych rád potom vytěžil ten uran, abych zase solární panely v podstatě mohl rozšířit až sem někam. Možná mi to tady trošku bude zavazet právě v nějaké výrobě, ale případně se to takhle vykousne, jak to tady mám u těch zelených lahviček. No, co se týče logistického systému, mám tady poměrně dost věcí v něm. V podstatě do něho dávám pásy, překladače, pak tady někde mám i červené překladače. Tady jsou baterky, solární panely, střední a velké sloupy. No, dál tady je potom výrobna na beton, takže tady mám beton, abych dokázal betonovat.
Mám tady i zdi, zase kvůli obraně. Někde jsem měl, no měl jsem vlastně i výrobnu na kulometné věže, ale tu jsem zrušil, že ji vlastně přesunu až k té výrobě šedých lahviček. No a tady mám poměrně hromadu věcí, hlavně hromadu dřeva, dvě plné truhly dřeva v odkládacím systému a tam v podstatě to slouží jako takový, ten prostě je to odkládací systém, o tom už jsem vám taky něco říkal v minulých dílech. Tak, to by byla taková opravdu rychlá prohlídka, pokud něco na té základně vám není jasné, jako proč něco jsem udělal takhle a ne takhle, určitě můžete se zeptat, ať už v komentářích, nebo když to chcete probrat osobnějc, tak na Discordu můžete mi napsat soukromou zprávu, nebo je tam místnost Factorio, kam můžete psát cokoliv o Factoriu. Když to napíšete i do hlavní místnosti Hell, tak to taky nevadí. Tak, a když jsme u těch nějakých dotazů, tak byl dotaz, jak zapojit, když máte solární panely a baterky a k tomu máte nějakou elektrárnu, kterou chcete řídit podle nabití baterek. No, takže já to ukážu, vzhledem tomu, že já už jsem tu uhelnou elektrárnu zrušil, tak já si vezmu tady z bedny aspoň ten vypínač. Zároveň mám teda v inventáři strašný bordel, takže to není úplně ono. Ale na ukázku to snad bude stačit. V podstatě jde o to, že tady máte baterky. A někde v nějaké jiné vzdálenosti máte tu elektrárnu. Takže řekněme, že tohle si uděláte jako takový připojovací bod těch baterek. Jo? Je potřeba mít natáhlý kabel, proto je dobrý použít tyhle dlouhé sloupy. Jo? Takže řekněme, že naše elektrárna bude tenhle ten sloup a tady tohle ze zdi jsou generátory, které tvoří tu elektrárnu. Doufám, že se chápeme, nechce se mi chodit znova nahoru pro ten generátor. Tak. První věc, co potřebujete, je sem umístit vypínač. Když ho dáte jenom tak na zem, tak je vám prd platný, protože není spojený. Pokud chcete ho připojit, jo, tak nefunguje to tak, že byste sem dali sloup a ono by se ho připojil na vypínač. To automaticky bude zase chytat na ten nejbližší sloup. Takže musíte se shiftem kliknout levým tlačítkem, což odpojí všechny dráty od daného sloupu. Jo, takže v momentě, když byste měli další sloup někde tady, protože přece ty elektrárny máte nějak pospojované zase sloupy, tak vidíte, že se odpojil drát i od tohohle. Jo, takže je potřeba na to myslet. No, pokud chcete připojit ten vypínač, nebo v podstatě jakýkoliv sloup, když ho není spojený, musíte mít měděné kabely. Jo, vidíte, normálně jednou, že kliknete a natáhnete kabel, kam potřebujete. Ono vám to automaticky přihodí sem a můžete pokračovat dál a dál. Jo, a vy co chcete, tak jeden sloup připojit na vypínač a druhý sloup připojit na vypínač. Teď vidíte, že teď je to odpojené, takže tady nemáme elektřinu. V momentě, kdy to manuálně zapnem, tak to začne jiskřit, a tady jsme připojeni k elektřině. To je první věc. Tohle by vám mělo fungovat, pokud ještě předtím, než to chcete automatizovat. Pokud vám tohle nefunguje, jo, jakože když tohle bude vypnutý a stejně v tom přehledu elektřiny uvidíte, že tady máte ty generátory, tak to znamená, že to máte připojený nějakým kabelem ještě někde okolo, což se stává často, protože prostě neuhlídáte, většinou to lidi i já staví strašně naňahňaně na sebe a ty kabely přece jenom se jako rády chytají všech ostatních sloupů okolo. Takže pohlídejte si, když máte vypínač manuálně vyplý, aby vám to jelo jenom na ty baterky a ne na ten uhelný generátor, řekněme, no, parní generátor. V momentě, kdy tohle máte a funguje vám to, tak potřebujete nějaký barevný drát, jedno jestli červený nebo zelený. Já mám radši zelený, je to taková jako pěknější barva. No a když půjdete od baterek, tak je potřeba to vzít opravdu poctivě. Prostě připojit baterku ke sloupu. Jo? Když najedete na sloup,
tak musíte vidět, nebo takhle ještě, když kliknete na baterku, tak tady si nastavíte, že chcete číst úroveň nabití. Ona tam jiná možnost není, takže to bude povolené automaticky. A zároveň si vyberete signál, jaký chcete. Doporučuji nějaký písmenko. Jo, jestli chcete B jako baterka, nebo A jako akumulátor, je to už na vás. Jo. A co je potřeba, tak v momentě, kdy najdete na ten sloup, tak musíte vidět, že signály, já bych vám to ukázal myší, ale když odjedu, tak to zmizí. Takže ukazuju aspoň prstem, že signály, že A je 94. Což znamená, že baterky mají 94%. Zároveň ten signál vedete kabelem zase přes sloup na další, až takhle přes x sloupů, podle toho, jak daleko to máte. Musíte ho fakt takhle jeden po druhém napojit. Tak tady vidíte, že nám dokonce někdo škrábnul trošku věž. Já budu muset potom domyslet, jak zásobovat ty roboporty opravářskýma nástrojema. Jo, ale v momentě, kdy jste u toho posledního sloupu, který je u vypínače, tak se opravdu přesvědčte, že tady ten signál A opravdu máte. Pokud ne, je potřeba projít tu trasu a najít, kde vám chybí jeden kabel. Potom už to poslední, co je, tak připojíte sloup k vypínači a nastavíte a spouštěcí podmínku. Jo, v momentě, kdy to je připojený, tak už to nedokážete ovládat manuálně. Jo, zároveň můžete to mít i v logistické síti, tím, že to připojíte, jo, pomůžete využívat signály z logistické sítě, ale to není to, co aktuálně chcete. Vy to chcete řídit signálem jako po drátu. Jo, navíc většinou tohle řešíte v době, kdy ještě logistickou síť nemáte. No, nicméně, tady dáte spouštěcí podmínku a musíte nastavit ten samý signál. Takže signál A, to je přesně ono. A pokud je tahle podmínka splněna, to je důležité, jo, uvědomit si, kdy je splněna, tak ten vypínač je ve stavu zapnuto. Takže teď, když je A větší než 0, tak pokud baterky budou mít nabití větší než 0, což znamená, že budou mít 1, 2, 3, 50, 80, 100%, tak ten vypínač bude zapnutý. Když bych dal menší než 0, tak ten vypínač bude vždycky vypnutý. Protože i když baterky budou vybité, že nebude v nich ani malinký elektron, který by v nich jako byl, nesl nějaký elektrický náboj, nebo vytřískaný úplně do sucha, tak mají nabití 0. Ale vy se ptáte, no vy říkáte, když je to menší než 0. Takže minus 0,00001 už tu podmínku splňuje. Kdyby se ho chtěli 0 jako menší a rovno, to musí dát menší a rovno. Jo, ale vy co chcete? Tak pokud je nabití baterek menší než určitá úroveň, já dávám třeba 25%, tak v tu chvíli se ten vypínač sepne a připojí vám do obvodu ten generátor, který bude dodávat energii. Ono jak to potom lítá, to už jsem ukazoval, to už ukazovat nebudu. Ale takhle doufám, že teda velice podrobně návod, jak udělat tenhle vypínač, doufám, že to teda stačí. Kdyby to opravdu jako nestačilo, tak na Discordu zeptat se v dalším díle nebo v nějakém z dalších dílů klidně vysvětlím ještě podrobně, znovu ukážu nějakou konkrétní už věc podle dotazu. Tak, já to po sobě si uklidím, protože já už to v podstatě nepotřebuju. Ono, když by se to chtěli, jo, vidíte, že tady to nepřipojíte jak kdyby k logistické síti. Jo. Kdyby to šlo a šlo to připojit k logistické síti, tak tady nastavíte signál a nemusíte tahat drát, ale to nejde, takže musíte stejně táhnout drát a už si nepomůžete. Tak, druhá věc, co jsem chtěl ještě tak ukázat, no co jsem třeba narazil, co jsem já sám jako moc nevěděl. Jinak já tady jenom ukážem si teda ještě, jak se pokládá ta tráva, není to nic těžkýho. Prostě to nakliknete si v inventáři, držíte to v ruce. Jinak základní velikost je 2x2 políčka. Pokud vám to nevyhovuje, chcete třeba si takhle. Tohle jsou 2x2. Pokud chcete si udělat třeba cestičku jenom jako na jedno políčko, že tam chcete postavit třeba zeď, tak minusem. Pokud to chcete zvětšit, tak plusem. Oboje dvoje na numerický klávesnici.
Jo, ono jde nastavit až nějaký jako takovýhle rozsah. Jo, ale vidíte, že jsem, jak je to zelené a žluté. Tam na to žluté je to moc daleko, tam už to nepostavím. Takže jenom na to zelený, takže já třeba používám něco takového jako 4x4 políčka. A pak jednoduše prostě kliknete a máváte myší a ono vám to prostě ruší tu vodu a dělá z toho trávu. Jo, zároveň potom, když chcete dát beton, tak já osobně na to tady mám blueprint. Jo, můžeme se na něho podívat. Je to jenom o tom, že má v tom roboport a dlaždice, což je právě ten beton. Jo, když byste si ten blueprint chtěli udělat, tak tady máte knihovnu plánů. Jo, tady v případě můžete si je schovávat, můžete, když tady kliknete na exportovat do řetězce, tak tady máte nějaký jako text, který popisuje přesně ten plán. Takže když vám někdo nasdílí ten řetěz, tak tady si můžete importovat, budete mít úplně ten stejný plán. Ale když ho chcete vytvořit, jak si tady uděláte jako nový. Jo, a vyberete si samozřejmě, co chcete. Jo. Takže já budu chtít třeba tohle. Jo, ale vidíte, že mi to tam dalo jen ten roboport, věž a koleje. Pokud tam chci i ten beton, musíte si tady zaškrtnout dlaždice. Pokud chcete čistě jenom ten beton, tak si odškrtnete entity a máte jenom beton. Pokud chcete některé entity, tak můžete buď manuálně pravým tlačítkem si vybrat, co tam nechcete, třeba takhle. Pokud chcete třeba, aby tady nebyly všechny ty koleje, tak můžete tady pravým tlačítkem. Jo. Pokud chcete zase to vrátit, tak levým tlačítkem to můžete naklikat zpátky. Stejně tak některý ten beton, ale ono to, když je šedej a on jako tak trošku zprůhlední, jak to nejde moc vidět, jak třeba na těch kolejích. Jo, takže takhle potom můžete si vytvořit nějaký blueprint. Já dám escape a tohle zahodím. Jo, a takhle vlastně jsem si vytvořil ten blueprint toho betonu. Můžeme vidět, že kolem vody je určité pásmo takových jako dvou políček, kde beton nejde položit, proto i kolem těch pump je takhle jako hlína nebo tráva. Jo, ale v momentě, když už takhle máte ten blueprint, tak on je dělaný na to, že vlastně najedete vždycky na ten roboport a v dosahu žlutého pole roboportu vám to dá příkaz robotům, sem položte beton. Oni doletí pro beton, poskládají to. Můžeme si to ukázat, prostě kliknu. Vidíte, že se vytvořil tady ten jako plán toho betonu. Tady kolem vody ne, to samozřejmě nejde až k vodě, bohužel. Bylo by to pěknější, že byste mohli... Bylo by pěkný, že byste si mohli udělat třeba betonovou vodní nádrž. To bylo taky super. No, tady to zároveň napíše, že mám nedostatek stavebních robotů, protože mám jich jenom stovku. Ale když pokryjete třeba, že bych to dal sem, nebo ještě líp sem dolů, kde není voda, tak vlastně celý ten plán, ono tam jde i vidět, jo, že toho betonu je 2700 betonu. Jo, takže ten beton opravdu, když to chcete vybetonovat celý, což je můj plán, tak potřebujete ho spousty, což znamená potřebujete spousty kamene a zároveň potřebujete spousty robotů, aby to v nějakým rozumným čase dokázali položit, anebo prostě budete čekat. Tak, to by bylo pokládání betonu. 2 minuty do půl hodiny, takže já myslím, že jako taková jako prohlídka nové základny, protože na této mapě plánu dál hrát, tohle opravíme ručně, mi to tady nebliká, tak myslím, že stačilo. Jinak i když položíte beton, tak vidíte, že některé tady grafické prvky z té trávy zůstanou, jako různý tady jako rostlinky a tak. Jo, zároveň tím nepřepíšete ložiska. A co další, tak dá se to pokládat i pod budovy. Jo, takže když už máte něco postaveného, jako třeba tady ten sloup, tak není problém pod to položit beton. Takové doplnění, co mě napadlo. A je výhoda, že přes beton, po betonu běháte rychlejc, takže potom v rámci základny můžete, jste prostě rychlejší. Jinak tady vidíte, jak vlastně z téhle bedny berou ten beton a pak ho tady všude pokládají. Tak. Ale jinak, tohle bylo z téhle nové mapy všechno. Já na té mapě budu pokračovat hrát, protože je to jednodušší. Jako já se za to asi nestydím, že chci ukázat ty principy té hry a ne tady machrovat, jak prostě dokážu porazit něco na ultra hard obtížnost, což stejně nedokážu. Jo. Takže
Tohle by asi k té mapě stačilo. Já přemýšlím, jak moc mám hrát za kamerou, možná skoro ani vůbec. Protože vám ukážu potom ještě jednu takovou jako věc, na kterou jsem narazil na YouTube. Jo, už si asi nespomenu na jakém kanále, ale narazil jsem na to na YouTube v nějakých doporučených videích, takže vám ukážu, jak třeba udělat přechod. Ej. Nějaký velice mocný útok. Což tohle už jako je zavání trošku problémem, jo, že tady už opravdu bych potřeboval to opravování. Takže já vymyslím, jak dopravovat opravovací nástroje tady k našim roboportům, abychom měli možnost opravovat minimálně ten perimetr. No, to je jedno, já si to vymyslím a v příštím videu vám to ukážu, jak jsem to vymyslel. Takže mějte se fajn. Užívejte života a u dalšího videa, které doufám, že bude příště, byť teď o víkendu videa nebyly, tak se uvidíme. Nazdar.